Domluvali jsme si, že já tam jednou budu masírovat. Že to nenapadlo, tyjo. Takže kvůli tomu jsem se já potom dostala na zdravku, protože toto byl můj jako cíl dostat se na. Je to taky zase otázka takové jako národní hrdosti, bych řekla, že u nás tady na to nejsme moc zvyklí a v podstatě tím studiem vlastní historie můžeme získat i mnohem větší pocit národní hrdosti, která... Takže čau, já vás zdravím u dalšího dílu Petcastu a v dnešním díle povede rozhovor Natálie Odehnalová A Petr Kopecký. Dneska jsme si pozvali paní učitelku Danu Hrubou. Dobrý den. jako zábavnej z vašich školských let nebo něco takového, co jste fakt zažila? Těch mám spoustu, ale ten nejzábavnější. No, školní výlety samozřejmě, ty byly výborný, ale o těch se moc mluvit nedá radši. Tak klidně. O tom být učitelkou, nebo jaké bylo vaše písmenné povolání? No to vůbec, já jsem kdysi nepřiběhnu, dám ti první pomoc, ale zavolám odborníky. No a teda ta vysoká škola teda, No, kde se to jako zlomilo? Jako? No to se pořád ještě jako nezlomilo, protože pořád jako jsem dělala teda přijímačky na tu fyzioterapii. Pořád mě to drželo a prostě nedostala jsem se a dali mě na rentgenového laboranta, jakože ti, co se nedostali, tak ale to mě vždycky zajímalo i to umění a ten dějepis, ty se mě zase výborná panučí. Krásná škola, potkala jsem spoustu úžasných kamarádů na celý život. Nebo se většinou dívám na ty filmy Anglie, Amerika i Francie, tak jsou zvyklí vždycky spíš doma studovat a pak ve škole odprezentovat svůj vlastní názor na tu věc. A to... Jo, tak jo, rovnou potom zazní ta otázka bez těch. filmy. To si zrovna myslím, že to je třeba i dobrý na to, že hodně jako cizinců to může obeznámit s Českem jako takovým. Určitě, myslím si, že asi se zvedl velký zájem i v cizině o naše památky, našu historii, dokonce i naši čeští herci mají najednou sledovanosti k milionu, že? Na ně nevzpomněla, ale zase taky, tak jak mě formovala moje základka, tak mě doteďka pořád formují vlastně ti žáci, co jsou tady, protože jako, tady se krásně pracuje v tom, že jste spíš jako naši přátelé a vy nás vlastně posouváte dál.